Můžeme uvést prvního řečníka, tím bude Pavel Novák z Polyperfektu. Myslím si, že ho všichni znáte, protože ve Zlíně už... Je to taková zlínská legenda, že, Pavle? Díky, že jste sedli na sáně a přijeli jste a já jsem si pro vás připravil prezentaci, kterou jsem nazval Bonfire Presentation a vypůjčil jsem si krásnou vizualizaci, my totiž používáme AIčko, tento první pokus a půjdeme asi dál. Něco o mně. Jmenuji se Pavel Novák a většina z vás asi překvapí, že jsem se narodil na svoje narozeniny a narodil jsem se mamince a tatínkovi. A doufám, že to máte podobně jako já, ale já jsem od jak živa chtěl dělat hry a hrál hry. Takže tady je jenom ukázka z nějakých mých 3Ačkových projektů. Ale v momentě, kdy já jsem dospíval, já jsem trošku starší možná než většina z vás, tak nikde ty hry nešlo studovat. Nikde vás to nenaučili. Já jsem nevěděl, co mám dělat, ale měl jsem štěstí, otevřel se nový obor, digitální design, 27 km od Zlína, takže jsem nemusel nikam daleko jezdit, což bylo pro mě důležité. A jak to tak bývá, tak na vysoké škole jsem potkal své první velké přátele a přátelství a začali jsme spolu nějak spolupracovat. Michal tady mimochodem sedí a jsem mu slíbil, že ho budu zmiňovat na každém druhém slajdu. My jsme se spolu začali točit v takových jako trojicích svatých ve hře Furniture Catcher, to byla naše prvotina, pak jsme udělali Furniture Catcher 2 a Furniture Catcher 3. Následně jsme dělali třeba hru pro univerzitu, takže U13 remaster a doufám, že už brzo, Michale, si teda zahrajeme tu VR verzi. Po škole jsem nastoupil do zaměstnání, tady žádná herní firma nebyla, tak jsem začal dělat takovou tu věc, že jsem trošku fušoval do webu, ale taky jsem si během těch svých let přičichl k nějakým herním jakoby projektům, většinou klientským, nebo projekty, které jsme dělali po večerech. A taky se mi podařilo dostat do státu a spolupracovat třeba na nové hře Villa Wrighta, to je takový ten týpek, co dělal The Sims nebo SimCity. A taky jsem pomáhal třeba Národním muzeum v LA a digitalizovat zvířata pro jejich exibice a AR věci v parcích národních. No a pak přišel krásný rok 2020, který si asi všichni pamatujete. A já jsem přidal ke všem těm skvělým věcem, co se tehdy stalo, i tu svoji a založil jsem malé herní studio, které jsem nazval Polyperfect. No já říkám herní studio, ale my jsme spíš spolupracovali s herníma týmama a pomáhali herním vývojářům. A vytvářeli jsme takové modílky pro Unity, Asset Store asi většina z vás zná. Tohle třeba ukázka zvířat, které fungují tak, že vy si je vlastně pořídíte, hodíte do své hry a máte zvíře. Protože my k tomu děláme nějakou umělou inteligenci a všichni, kdo si někdy zkusili udělat zvíře, ví, kolik je to práce a my tak šetříme třeba rok života někomu. A tohle je ukázka z našich posledních produktů, kdy už se trošku díváme i do nějaké filmové tvorby a snažíme se posouvat tu estetiku stylizované grafiky, jak to jenom umíme. Já jsem to studio mohl hlavně založit kvůli tomu, že se nám podařilo stát mezi 10 nejúspěšnějších studií na světě, co vydává věci na Asset Store, a když jste napsal třeba Lowpoly, tak všechny tři první vyhledávače, my jsme tedy měli tři produkty, byly ty naše. A teď se dostávám k druhé části, která je možná trošku zajímavější, ale potřeboval jsem tam dát nějaký ten úvod, jak to tak bývá. Super, mám studio. Budu spolupracovat, budeme dělat projekty. Podívám se, kdo tu je v tom Zlíně a v tom zlínském kraji. A já jsem měl takové štěstí, že moji kamarádi Michal a Míra mají největší web o československých vývojářích a herních. Takže jsem otevřel Vision. Zadal jsem zlínský kraj a našlo mi to 3 studia. OK, jedno byl nějaký freelancer, to druhé nevím, jestli existovalo ještě, a pak jsem byl já. A pak jsem se podíval třeba na Brno a tam bylo 900 záznamů. V Praze bylo 600. A já jsem si řekl, počkej, to je nějaký problém tady. Máme tady univerzitu, máme tady všechny obory, co potřebujete k dělání hry, ale zjistil jsem, že studenti prostě, kteří chtějí se věnovat tomuhle odvětví, musí právě se přestěhovat do Prahy nebo do Brna, anebo někam ještě dál. A vlastně jako reakci na to jsme s Michalem založili nový obor, herní design na FMKáčku a na univerzitě. A
samozřejmě s velkou parádou a opět nám Češi vyloženě přáli. Ale já jsem naštěstí na tenhle ten komentář nemusel moc odpovídat, protože už v téhle době jsme spolupracovali s těma všema velkýma studiama, co tady máme. A už za tu dobu jsme uspořádali třeba workshopy, přednášky, na kterých jste určitě někteří z vás byli, kde jste si mohli poslechnout. A co my děláme na univerzitě, nebo u nás v game designu? Většinou času strávíme tím, že vysvětlujeme, že náš game design není game design, protože jsme to špatně nazvali. My se věnujeme víc hernímu artu, ale na univerzitě je to ten design, ale game design je spíš něco, o čeho se dozvíte tady od Marka, a je to jedna z herních profesí, jedna z desítek herních profesí, která má svoje specifika. My se tomu věnujeme, ale primárně pro nás důležitý herní tvorba, herní art. Já jsem si ještě dovolil tady ukázat nějaké práce našich studentů. Už máme první absolventy, takže by se dalo říct, že tady něco vzniká v tom Zlíně konečně. Snažíme se pořádat právě ty workshopy, o kterých jsem mluvil, a děláme i nějaké lekce v Blenderu, a jak svítit, modelovat. A taky tenhle slide je pro mě velice důležitý. Všichni, co jste se přidávali sem na tuhle akci a navštívili jste náš Discord, tak jste si možná všimli, že se jmenuje Zlínský herní hub. A já vám chci poděkovat, že jste se přihlásili. Je to super, zůstaňte tam. A my se snažíme to tady trošku nakopávat, oživovat. Uspořádali jsme společně Game Jam minulý rok, ten bude i dvojka. A teď jsme na Bonfireu a taky nenašel jsem žádnou fotku, my se u toho nefotíme, ale chodíme docela jednou za rok, za půl roku na pivo, tak vás všechny srdečně zvu. Pojďte se potkávat, pojďme se bavit o tom, co nás asi všechny zajímá, což je herní tvorba. Tak a teď už se dostávám konečně. Jaký mám čas? Stíhám, jo? Můžu. Jo, můžu zpomalit, výborně. Kolegové se báli, prostě, že viděli počet slajdů mé přednášky. Ale já už jsem v poslední části a to je ta věc. To je ta věc, obli které tady možná jste. Vývoj vizuálního stylu indie hry. Proč indie hry? Protože já jsem taky takovou nějakou udělal. A indie znamená independent, že za sebou nemáte žádného velkého publishera, investora, jste malý tým, většinou amatérů, nadšenců, a to byl i náš příběh. Já jsem si tady vypůjčil takový citát: "Making game is fucking hard." Od tvůrce Mária. On to pravděpodobně neřekl, ale mně se to prostě líbilo. Všichni, co si někdy zkusili udělat nějakou hru, možná se mnou souhlasí. Je to těžký? Je, že? Těžký dělat hry. Těžký. A já vám tady zkusím odtajnit, co do toho všeho třeba padá, když děláte tu vizuální část, a zkusím vám i nějak pomoct se z toho vyhrabat. Takže jsem si tady připravil takový hezký jakoby chart, graf, kdy vy jste ta kočka a jste mezi indie vývojářemi. To je každý, kdo má doma počítač. Jakýkoliv ind u sebe, u rodičů doma, může udělat lepší hru, než děláte vy. A zároveň z druhé části vás stískají trojáčka, dvojáčka, velké týmy, stovky profesionálů se stavkými milionami do marketingu, dolarů. No a co vy s tím? No, existuje něco, čemu se říká vizuální styl hry, a to vám může trošku pomoct. Vizuální styl vám může pomoct zaujmout, odlišit se a taky prodat ten svůj produkt. Dovolil jsem si tady Samorost český od Amanity, znáte, připravovanou indie věc Scarlet Deer Inn, která se právě proslavila tím, že všechny postavičky animace jsou vyšívané, taky česká záležitost, a Firewatch asi všichni známe. Ale já musím doříct i to B. V dnešní době, kdy už toho všeho je strašně moc, nestačí mít jenom zajímavou hru se zajímavým vizuálním stylem. Vy musíte udělat i dobrou hru, nebo skvělou hru. A tady mám nějaké ukázky těch her, co já si představuju, že spadají do všech těchto kategorií. Takže určitě vizuální styl je skvělá věc, skvělý, ale dobrá hra je potřeba.
Tak, a já jsem tady připravil takový overview fáze herního vývoje z rychlíku, aby to bylo jako jasnější. Existuje něco jako příprava nebo preprodukce, kde je všechno to plánování. Vymýšlíte, co byste dělali. Díváte se na cílovku. Je velká, je malá. Na jaké platformy? Kolik mě to bude stát? Je důležité všechno naplánovat. Protože pokud tuhle věc podceníte, tak vás to dožene. Pak je tam nějaký vývoj a pak nějaká poslední fáze, kdy ta věc už se finišuje a jde ven. Tak a jak my jsme k tomu přistoupili v našem studiu Polyperfect? My jsme vařili dort. My jsme se podívali na ty naše všechny produkty, zjistili jsme, že tam máme lidi, mamuty, nějaké zvířata, tak jsme to dali dohromady a vznikla nám hra z pravěku. Ten dort moc nebyl dobrý, ale on to tak bývá někdy, když chcete si jenom udělat prostě hru. Když si představíte hru z pravěku, tak většina z vás možná se představí nějaké jeskyní malby, lovci mamutů od Eduarda Štorcha. Hnědá. Všechno je hnědé. Takže my jsme vzali saturaci a vytáhli jsme ji prostě na 200% a úplně jsme šli do toho ve Photoshopu, až z toho bolely oči. Protože jestli jsme se měli nějak odlišit od všech her, které jsou udělané z pravěku, tak museli jsme přistoupit k tomu vizuálu nějak jinak. Pokud jste indie, tak většinou máte málo času a ještě méně máte peněz. Takže je dobré work smart, ono se říká not hard, ale v případě game devu já si dovolím změnit to pořekadlo a je tam enhard. My jsme věděli, že nemáme žádného investora, neměli jsme nasmluvaného ani jakoby, nikoho, kdo by nám ty peníze na tu tvorbu dal a potřebovali jsme se nějak živit, tak dělali jsme asety, tak jsme si řekli, hej, tak uděláme asety, které potřebujeme k vyrobení té hry. Vytvořili jsme nějaký crafting systém, ve kterém se dá udělat jakákoliv craftovací hra a vytvořili jsme něco, k čemu říkáme Polyuniversal Pack, je to vlastně balíček nějakých stylizovaných modelů. A všechny ty finance, co nám ty věci jakoby začaly přinášet, jsme mohli pak používat na to, aby jsme třeba mohli místo toho si zaplatit třeba nějakou agenturu nebo zaplatit hypotéku. Těžko. Vlastně když já jsem začínal, nebo když my jsme začínali se hrou, tak nás v týmu byli tři. Byl jsem to já, programátor a game designer. A myslím, že teď je nás 8. Ale ono to ze začátku vypadalo, že všechno bude na mě. A já jsem opravdu neměl čas. Já jsem potřeboval se starat o to, aby firma fungovala, aby produkty vydělávaly. Někdy to tak s tím indie prostě je. Ty věci děláte po večerech. Jo? Nebo nemáte na nich moc čas. Někdy ano, někdy si můžete hrát prostě desítky let, prostě jak kluci z Amanity s něčím. Náš případ to nebyl. A já jsem věděl, že neumím dělat loga a že nechci dělat loga. Takže jsem si koupil fond a měl jsem logo. Jo. Pak jsem v Blenderu nahodil nějakou scénu, která vypadala jako z pravěku, použil jsem ty naše modelky, potřeboval jsem tomu našemu týmu ukázat, kam jakože jdeme, kam směřujeme, protože když jim jako říkáte, bude to strašně barevný a bude to stylizovaný a bude to fajn, tak nikdo nechápal. A když máte logo a máte nějaký vizuál, tak hned z toho můžete udělat třeba grafiku, bannery na Steam, založit si Steam page. A vlastně nemáte vůbec nic, ale už všichni vypadají, že už to skoro máte. Takže toto je ukázka třeba grafiky, kterou potřebujete pro ten Steam. Kterou myslíte si, že je nejdůležitější obrázek vůbec, ever, když děláte hru a prodáváte ji na Steamu. Tahle je nejdůležitější. A v té byste měli odprezentovat, jak se vaše hra jmenuje, co se tam děje a co je to za žánr. Což se nám moc nepovedlo, ale mně to stačilo. Tady je ukázka z toho průběhu prací. Dělali jsme 3D hru, je to vlastně, možná jsem to neřekl, my jsme se rozhodli, že uděláme hru z pravěku, že to bude crafting, survival s nějakýma prvkama, strategie. To, co nám přišlo zajímavé, je, že jsme mapovali dvě éry. Jedna byla lovci a sběrači a ta druhá je farmaření. Takový přerod společnosti, kdy vy začínáte jako lovec, lovíte mamuty, a pak až na těch technologických stupinkách se někam dostanete
a můžete se usadit a přijde farmaření. A to jsme nikde neviděli, to nám přišlo jako zajímavý na té hře a taky nám přišlo jako zajímavý, že vlastně vy tu hru můžete hrát sám za sebe a nebo můžete přidat ty strategické prvky, starat se o ten kmen a zadávat úkoly a všechno si jako automatizovat a zjednodušovat, jak je to teď velice trendy. Takže začali jsme dělat nějaké modely, zase není toho času tak moc, takže se snažíte dělat věci modulárně, takže máte pár různých fenců, které když otočíte, dáte kolem main hatu, máte další variantu, přiděláte další košky, máte třetí variantu. Jo? Takže tohle je třeba ukázka našich charakterů, kteří fungují tak, že jsou namapovaný nějaký barevný atlas a my jsme schopni generovat tyhle postavičky náhodně, přitom tam máme jenom pár modelů. Jo, snažili jsme si dělat nějaký výzkum a tady ještě ukázka z dalších jakoby, prací a modelů, které chtěl jsem jenom jako ukázat, kolik toho je potřeba, i když děláte malou hru v malém týmu. Toto je třeba z té druhé éry, kdy stavíte už nějaké ohrádky, staráte se o zvířata a tak. A taky jsme chtěli ty věci, aby byly rozbořitelné a u přírody jsme, naším cílem bylo, aby jsme měli všechny stupně růstu stromů a taky různé stupně rozpadlosti, abyste mohli stromy sbírat, sekat, zasazovat a podobně. Co se týče textur, vy znáte asi low poly grafiku, většinou jde jenom o jednoduché barvy. A my jsme se to snažili zase nějak nalomit, změnit, přišli jsme z nějak sadou generovaných normál a ambient occlusion map, kdy jsme se snažili, aby ta zem nebyla jenom plochá, rozplyzlá barva, ale něco zajímavějšího. A taky jsme generovali různé skály a z těch jsme dělali pomocí materiál mikrotextury. A když to všechno dáte dohromady, tak nám vyjde něco jako je tohle. To je hrozný, že? Prostě nevypadá to dobře. A my jsme si vlastně uvědomili, že aby to vypadalo dobře, tak bychom to asi museli ručně všechno sázet. A to my nechceme, protože na to nemáme čas. Ale úplně generovat prostě to prostředí taky nemůžeme. A tak jsme si vymysleli takovou super věc. Máme tady někde obrázek od game designera, který nám navrhne to prostředí. My to hodíme do Blenderu, tam generujeme nějaké mapy, na základě kterých pomocí geometrických nódů vygenerujeme nějaké asety, ty za pomocí B-engineu dostaneme do Unity, kde zpracuje Mapmagic. Jestli vám to zní jako úplná šílenost, tak je to tím, že to úplná šílenost je, ale nějakým zázračným způsobem to funguje a to i díky našemu dalšímu členu Pavlovi Olivovi, který teď má na starosti, se stal i náš technical artist a má na starosti všechny ty efekty. A naštěstí to funguje tak, že my jsme sice schopni tu mapu generovat, jak my chceme, náhodně, ale zároveň jsme schopni dávat různé pravidla pro biomy, asety. A takže to pak vypadá docela hezky, ale zároveň jsme i schopni upravovat místa, které chceme a ručně si je vyskládáme, ty věci, které potřebujeme, aby byly jiné a zajímavější. A všechno nám to funguje dohromady s tou generací. Grafika a vizuální styl hry není jenom asety, 3Dčko a textury a materiály, ale jsou to i jakoby vizuální efekty. Tady je třeba ukázka, my tam máme nějaký systém počasí, pro který bylo potřeba vymyslet, připravit všechny věci od blesku, sněžení, pršení. Zároveň třeba, když jsme poprvé udělali noční režim do naší hry, tak jsme zjistili, že tam nikdo nic nevidí, včetně nás. A bylo potřeba přijít s nějakýma jako hezkýma věcma, jako jsou třeba ty světlušky, anebo možná ještě lepší louče, což asi v pravěku byly, aby se ti hráči tam mohli vůbec pohybovat. A teď už se dostáváme k té 2D části, k UI, UX. Jelikož už jsme měli všechny ty modelky vymodelované, tak proč z nich neudělat ikonky? A co se týče samotného vizuálního stylu, já myslím, že většina z vás asi pracuje podobně. Já mám rád Figmu a vlastně snažím se pro ten celý tým to nějak definovat, všechny ty prvky. Funguje to jako jakýsi logo manuál, systém pro to, aby ti programátoři věděli, co kde jak funguje,
jak vypadají různé stavy těch tlačítek, a aby jsme to předělávali třeba jenom 10krát. Takže to je ukázka třeba, jak je definovaný crafting wheel, jak jsou definované různé další parametry té hry. No a tady už jsem si myslel, OK, už to mám celkem dost, myslím si, že jsem všechno navrhl, super, mám klid, je to definovaný. Ale jak vy děláte hru, tak ten projekt je pořád živý, furt se nějak vyvíjí, mění. A je potřeba pořád přidávat, a já už jsem se s tím smířil, že tohle je můj osobní hell. A když si představíte pravěkou hru, jo, nebo Far Cry, Tribal, Horizon, představíte si všechny ty krásně nakreslené prostě ikonky rukou, prostě všechno tribal, prostě vytesávané do kamene. My jsme na to zaprvé neměli znovu čas a za druhé taky jsme to chtěli jako udělat jinak. Přidat tam úplně minimalistickou grafiku, zase barvy, které jako v uličkách se moc jako nenachází. A přišlo nám to dobrý z nějakého jako důvodu a nakonec se nám to potkalo i s příběhem, který v té hře máme, který to trošku aj vysvětluje, proč ta naše věc je taková barevná. Jenom pro zajímavost, pokud vy někdy děláte UIčko do hry, tak pokud chcete třeba hezký tlačítka do nápovědy, tak musíte počítat s tím, že jich bude trošku víc, protože těch kontrolerů je trošku víc. A toto je ukázka ze slajdu, kde už jsem byl líný si s tím nějak hrát, ale je to ukázka nějakých animací, protože UIčko není jenom ta statická grafika. Všechno se nějak v dnešní době animuje, hýbe, UX je o pohybu, takže vy musíte přemýšlet i od tím, jak ty věci se mají vykreslovat, k tomu jsou dobré aftery a taky musíte připravovat nějaké třeba sprite sheety. Další nedílnou součástí vizuálního stylu a vaší práce v takovém malém týmu je připravit videa, trailery na propagaci hry. A tohle je ukázka z našeho jako storyboardu, když jsem si na papír jenom načmrtl něco a náš scenarista k tomu složil nějakou básničku. A vlastně tady je ukázka toho hotového produktu. A my jsme měli to štěstí, že se nám s tímhle videem konkrétně podařilo dostat na IGN, což je asi nejpopulárnější server herní na světě. Takže mohlo to vidět 20 milionů odběratelů, 18, ale nevidělo to. A další věc, co vás taky potká, je takové to jezdění po eventech. Jo? Když jste indie, potřebujete sehnat publishery, navázat kontakty, takže začnete tisknout samolepky, dělat pohlednice. My jsme si k tomu ještě na 3D tiskárny za pomocí Honzy Veselského udělali takový hezký modílek. Ten mamut už nemá tykly, ale ještě roll-up jsme si vytvořili. A takhle to nějak vypadá, takhle to nějak funguje. Teď tento týden jdeme na GDS do Prahy. A tady ještě ukázka z těch věcí, které nikoho z vás tak moc ani asi nebaví, ale jsou to takové ty doky PowerPointové prezentace pro publishery, kde jim ukazujete, jak to s tou hrou myslíte, co chcete dělat a kolik to bude stát, taky je to potřeba dělat. No, a už se blížíme ke konci. Vlastně cílem bylo jenom vám nějak jakoby představit, co všechno do toho dělání hry nakonec padá, že to není jenom o nějakých hezkých jako obrázcích. Tohle jsou nějaké různé banery a promografika, která je taky potřeba. A když to všechno do sebe nějak možná někdy zapadne a vy začnete jakoby releaseovat tu hru, tak se vám třeba stane, že jako mě, že třeba z 3 sledující prostě na Twitchi najednou máte 3000 diváků, anebo že youtubeři se začnou převlékat do prahistorických lidí a fotit se, což je super, což je fajn. A asi největší jako úspěch pro mě bylo, že jsme se dostali na jako přední žebříček ve Steamu na Popular Upcoming. A teď už ty recenze jsou trošku pozitivnější než ty na začátku. Ale pro nás to jako neznamená konec. Vlastně pro nás to znamená teprve začátek, protože my jsme tu hru vydali v Early Accessu. Takže nás ještě čeká dlouhá cesta, než tu hru doděláme, vydáme. A já vám chci všem poděkovat za to, že jste možná dávali pozor. A velice si ocením, pokud se na hru podíváte, dáte si ji do wishlistu a koupíte. No, a stojí jenom pár korun, jo. A pak ještě napíšete pozitivní recenzi.
Jo, to důležitý je ta pozitivní recenze, protože s tím funguje tak, že vy musíte mít 10 recenzí na začátku a pak se počítají ty pozitivní, jo? Takže kdo by chtěl, nikoho nenutím. Ale koupím mu pivo, možná. Možná. Tak ještě jednou moc děkuju za to, že jste dávali pozor. A tady je nějaký QR kód, tady je nějaký odkaz a budu se těšit, že se s váma potkám na pivě, se pobavíme o vašich projektech a vymyslíme společně, co třeba na příští Bonfire ve Zlíně, koho tady pozvat, třeba to budete vy. Tak děkuju.